Hospic svaté Zdislavy má za úkol doprovázet těžce a nevyléčitelně nemocné klienty a jejich rodiny prostřednictvím zdravotní, sociální, psychologické a duchovní podpory. Naše sestřičky a lékařky dojíždí přímo do domácností za klienty, anebo pokud lidé nemohou, nechtějí pečovat doma, tak mohou být v lůžkovém hospici. Naše sestry a lékaři jsou k dispozici 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a poskytují zdravotní péči, to znamená, lékařka přijede na vizitu, domluví se, předepíše léky, nastaví léčbu, která je stanovena tak, aby ulevila hlavně od bolesti. A kromě zdravotní péče je to i podpora pro lidi, kteří pečují, protože vzít si domů umírající maminku je velká zodpovědnost a zátěž. Takže my těmto lidem, kteří jsou velmi stateční a oddaní, vlastně pomáháme, poradíme jim, co a jak, a podpoříme je, aby tu péči zvládli a aby neměli pocit, že to všechno leží jenom na jejich bedrech, že mají někoho, kdo jim řekne, co a jak. S hospicem svatý Zdislavy máme jako rodina moc dobrou zkušenost. Musím říct, že se pro nás stali asi takovým opěrným bodem v hodně rozbouřených vodách, ještě společně s našima přátelama. A ty přátelé, ty nám poskytli takovou tu hlubokou oporu, péči ve všem, co bylo potřeba denně udělat. A hospic zase se stal takovým jako odborným dohledem, který byl hrozně jako pro mě uklidňující, protože člověk se denně prostě potkává se spoustou situací v té péči o umírajícího člověka, že vlastně nevíte, co máte dělat. A teď by člověk přirozeně volal doktorům každý den a tady to vlastně jde. U těch doktorů člověk se jako bojí, že je bude otravovat, samozřejmě to není tak nastavený, což není nic proti ním, ale ta hospicová péče má tu výhodu právě v tom, že ona je hrozně přirozená a opravdu otevřená pro lidi, aby člověk mohl kdykoliv zavolat. Klidně jako po půlnoci, což jsme samozřejmě dělali. Takže já můžu říct, že jsem za ně strašně vděčná, opravdu upřímně, a jsem hrozně ráda, že tady jsou v tom Libereckém kraji. V budově hospice je 28 jednolůžkových pokojů s vlastní koupelnou, které je možné dovybavit dle přání pacienta. S nemocným může pobývat rodina či jiné blízké osoby.